Čau to lidi, já vás po dlouhé době konečně zdravím. Dneska tak nějak narychlo vám musím tady natočit úvod vlastně, protože dneska podle názvu jste asi zjistili, že se jedu podívat na Ligu mistrů, což je už prostě od doby, co hraju fotbal, což už je nějakých pomalu 8 let. Můj velký sen, kdybych se na to chtěl hrozně podívat, nebo a prostě i větší sen, kdybych se tam chtěl zahrát, jo, což nikdo neví, třeba se mi to někdy povede. Jdu se podívat na Inter proti Viktorii Plzeň. Nejsem fanoušek Plzně a nikdy nebudu, takže se mluvám, že Plzeň, jak se na to koukají. Za chvilinku mě vyzvedne můj taťka a vyrážíme si ver Plzeň, takže doufám, že se vám video bude líbit. Dejte like, odběr, pokud jste tady nový. A my se můžeme vrhnout na video, takže užijte si to a vyrážíme do Plzně. Nacházíme přesně před stadionem Dosan Arena. Před chvílí přijel Inter, takže se hráči pomohou připravovat a my za chvíli míříme na stadion, takže zatím. Inter porazil Plzeň 2-0, ale Plzeň bojovala, hráli dobře, ale prostě jde vidět úplně jiná kvalita, co má Inter má. Takže pro mě určitě velký zážitek a hlavně splněný sen, takže jsem si to hrozně moc užil a doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, tak určitě tady zanechte like, odběr, už jsem to říkal na začátku videa, takže budu za tohle moc rád a mějte se hezky a zatím čau.